Promiňte, nepůjčíte mi náhradní auto, než budu mít to svoje spravené? Prosím. No, náhradní doprava. Ale samozřejmě, mladý pane. Víte, jezdí nám tu takový autobus celkem pravidelně, každý den ho tu vidím. Ofotil bych vám jeho jízdní řád, ale bohužel se na něj nedá spolehnout. Ale jděte tudy asi tak 10-15 minut a tam se zeptejte. Vy jste mi sympatický? Já vám dám tenhle lístek na hromadnou dopravu jako pozornost podniku, ano? Naschle. Podle nezávislého testu autoservisů žádný z neautorizovaných servisů nenabídl náhradní dopravu. Proto vám doporučujeme navštívit autorizované servisy Škoda, které v testu uspěly až na 86%.